Máme tady novou posilu našeho extraligového týmu žen, Míšu Vrškovou. Míšo, prosím tě, zhodnotila bys nám dnešní utkání s Jihlavou? Tak já jsem spokojená, vzhledem k tomu, že jsme konečně vyhrali po několik zápasech a doufám, že to byla i moja zásluha. A jak se ti hrál tvůj první extraligový zápas v zeleno-bílém drezu? Byla jsem na začátku trochu nervózna, ale tak stres postupně opadl a už se mi hralo celkom pohodě. Další utkání hrajete s Libercem, který je na předních příčkách. Jak to vidíš, jak vidíš vaše šance? Tak já se těším, s Libercem jsem hrála na turnaji za Bohemku a dala jsem jim hat-trick, tak doufám, že zopakujem to isté i v lize. Ox Dog.